Během nadvlády pána zla začala Voldemorta následovat řada kouzelníků. Nezdaleka všichni byli ale tak dobří jako 7 z nich, na které se dneska zaměříme. Pokud vydržíte až do prvního místa, tak budete mít kromě spousty nových informací i možnost vyhrát dárek ze světa Harryho Pottera. 7. místo, Igor Karkarov. Těsně se mezi nejsilnější smrtijedy probojoval Igor Karkarov. O jeho brzkém mládí toho moc nevíme, ale pravděpodobně se jednalo o studenta Kruvalu a pocházel z Ruska, Bulharska nebo okolních zemí. Po škole se ale stal smrtijedem a seznámil se i se Severusem Snapem. Antonínu Dolohovovi pomáhal mučit mudly a odpůrce Lorda Voldemorta během první kouzelnické války. Ta ale netrvala věčně a Karkarov byl zatčen Alastorem Moodym a uvězněn v Azkabanu. Z toho se ale dostal, protože předal ministerstvu jména řady ostatních smrtijedů. Tomu ale kromě svobody zajistilo i to, že už se do jejich řad vrátit nemohl. Mezi válkami se Karkarov stal ředitelem Kruvalu, ale právě když tuto školu reprezentoval při turnaji tří kouzelníků v Bradavicích, tak uprchnul, protože cítil, že se pán zla vrátil k moci. Na útěku vydržel celý rok, po kterém bylo nalezeno jeho mrtvé tělo. I když podlehl pravděpodobně přesile smrtijedů, tak za svého života ovládal černou magii, která mu určitě pomohla při jeho útěku. Nesmíme ale ani zapomenout na neverbální magii nebo na schopnost Karkarova předstírat a schovávat svou pravou identitu před ostatními. Je to signál, Severus. Víš ty nějakou, já se to znamen. 6. místo, Corban Yaxley. Stejně jako Igor Karkarov, tak i Yaxley bojoval už při první kouzelnické válce, ale na rozdíl od něj nemusel ani na chvíli do Azkabanu. Svého pána po jeho pádu nehledal, ale po znovu zrození Voldemorta se k němu hned připojil a stal se aktivním smrtijedem. Bojoval v bitvě po smrti Albuse Brumbála na astronomické věži, ale byl zasažen Harryho kletbou úplného spoutání, takže ho místo oslavy vítězství čekal Azkaban. V tom ale dlouho nepobyl a o pár týdnů později už byl na schůzi smrtijedů u Malfoyových. Když byl 1. srpna 1997 Rufus Brousek zavražděn, tak se na ministerstvu ovládaném Voldemortem stal jaksi vedoucím odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů. Byl přítomen výslechu řady mudlorozených a kvůli němu už po své výpravě na ministerstvo nemohlo trio používat dům na Grimoldově náměstí 12. Během bitvy o Bradavice bojoval s profesorem Kratiknotem a nakonec byl poražen Georgem Weasleym a Leem Jordanem. Corban Yaxley byl dobrý v soubojích a dokázal neverbálně sesílat i složitější kouzla. Hlavním důvodem, proč obsadil 6. místo, je ale jeho umění s černou magií, protože dokázal držet po celou dobu války pod kletbou Imperius poměrně mocného kouzelníka Piuse Břichnáče, který mu aktivně vzdoroval. Tento čin nejde ale ani zdaleka srovnávat s tím, co dokázal ten nejlepší smrtě, tak vydržte až do konce videa, abyste se dozvěděli, o koho se jedná. Páté místo, Lucius Malfoy. Možná vás překvapí, že se poměrně vysoko na tento seznam dostal i Lucius. Důvody ale musíme hledat v první kouzelnické válce. Už před ní byl Lucius velice talentovaným a stal se jedním z mála studentů, kteří byli členové Křiklanova klubu. Po vystudování se tak kromě rozšiřování svého vlivu nejen na ministerstvu rozhodl přidat mezi smrtijedy a díky jeho ambicím rychle rostlo i jeho postavení, až se stal tím nejvyšším smrtijedem a byl pravou rukou pána zla. Mohlo by se tak zdát, že jeho pád poznamená Luciuse nejvíc ze všech, ale díky jeho vlivu na ministerstvu nebylo těžké přesvědčit soudce, že jednal pod kletbou Imperius. Další léta Lucius strávil převážně ovlivňováním všeho, do čeho mohl alespoň trošku mluvit, ale zvrat nastal přibližně rok po návratu pána zla. Lucius totiž nezískal z ministerstva věštbu a strávil tak následující měsíce v Azkabanu a mimo jiného Voldemort trestal téměř při každé příležitosti. Na to, jak dopadly Malfoyovi po válce, se zaměříme v jednom z následujících videí a tak se podíváme na schopnosti, které udělali z Luciuse jednoho z nejlepších smrtijedů. Avada! Černá magie a ovládání kouzla Imperius určitě patřily mezi Luciusovy silné stránky, stejně jako soubojnictví, které nám dokázal v řadě soubojů. V Bradavicích se také naučil perfektně vařit lektvary a mezi smrtijedy pak uplatnil své vůdcovské schopnosti. K jeho postavení v první kouzelnické válce mu také pomohl jeho intelekt, protože Lucius patřil mezi chytřejší kouzelníky a skvěle dokázal i například předstírat svou pravou loajalitu. Podle mě ho ale od ostatních smrtijedů nejvíce odlišovala schopnost lásky, protože jako jeden z mála smrtijedů dokázal někoho opravdu milovat a i tomu vysloužilo místo na tomto seznamu. Čtvrté místo, Antonín Dolohov. Těsně se na stupně vítězů nedostal Antonín Dolohov, ale i tak se jedná o mimořádně mocného kouzelníka. Podle Igora Karkarova se jednalo o jednoho z nejdůležitějších smrtijedů a to nám dokládá i například to, že právě on byl přítomen při řadě důležitých soubojů a porazil i Alastora Moodyho, který se naopak řadil k těm nejlepším bystrozorům. Dolohova jsme mohli vidět bojovat na odboru záhad, kde se poměrně dobře držel velké přesile a později také s Raulem překvapil trio v kavárně po jejich útěku ze svatby Billa a Fleur.
Svůj poslední souboj svedl při bitvě o Bradavice, kde sice zvládl zabít Remuse Lupina, ale nakonec byl poražen Filusem Kratiknotem. I tak se ale jednalo o kouzelníka, který velice dobře dokázal bojovat a ovládal černou magii. Kromě neverbální magie pak byl pravděpodobně i autorem kouzla, které použil několikrát při bitvě na odboru záhad a je možné, že jeho obětí se stal i Lupin. Ty modráky se mi nelíbí. Zemi! Třetí místo Bellatrix Lestrangeová. Někteří z vás možná tuto čarodějku čekali výš na tomto listu, ale já jsem se rozhodl dát jí na pomyslnou bronzovou příčku. Bellatrix byla jedna z mála, které se dostalo tréninku v černé magii od samotného pána zla a i po jeho pádu mu zůstala věrná. I proto spolu s Bartym Skrkem mladším a Rodolfusem a Rabastanem Lestrangeovými zajali a mučili manžele a bystrozory Franka a Elici Longbottomovi. Nejen tyto dvě věci nám tak vypovídají, že Bellatrix patřila k těm nejlepším v černé magii. Kromě ní ale mimořádně dobře ovládala i soubojnictví a dokázala porazit například Siriuse Blacka. O schopnostech této kouzelnice bych tu ale mohl vykládat dlouho, tak se radši zaměřím na důvody, proč Bellatrix neobsadila druhé nebo první místo. Jako jeden z hlavních vidím Bellatrixinu nestálost a její bláznivou povahu. I když byla mocná, tak například podhodnotila Molly Weasleyovou, která ji pak porazila. Její chování také způsobilo, že se nehodila na řadu úkolů, které rozdával pán zla. Naopak byla ale zase Bellatrix velice odhodlaná a její silná vůle jí pomohla nezešílet v Azkabanu, i když na ní 15 letů smrti jedu jistě vliv mělo. Závěrem ještě musím zmínit Nitrobranu, kterou dokázala draka naučit tak dobře, že se dokázal ubránit i Severusi Snapeovi. Druhé místo, Barty Skrk mladší. O tom, co Barty provedl Longbottomovým, jsem se už zmiňoval, takže se zaměříme na něco, v čem byl opravdu jedinečný. Během více než 300 leté historie Azkabanu byl totiž Barty Skrk mladší prvním kouzelníkem, kterému se podařilo z něho uniknout. Poté žil roky pod klitbou impériu svého otce, ze které se ale dokázal vyprostit a vrátil se k Voldemortovi. Na jeho příkaz pak vyrazil k Moodymu domů, zajal ho a celý rok se za něj v Bradavicích vydával. Během tohoto času dokázal propašovat Harryho až do samého finále turnaje tří kouzelníků a také nám dokázal, že kromě soubojnictví a černé magie ovládá i obranu proti černé magii, lektvary a skvěle také imitoval Alastora Moodyho. Dokonce ani sám Brumbál tak neodhalil, že se nejedná o pravého bystrozora. Nakonec byl ale kvůli své nerozvážnosti Skrk přece jen odhalen a dostal Mozkomorův polibek. Během roku v Bradavicích nám ale dokázal, že ovládal minimálně to, co Alastor Moody, a nebýt jeho brzké smrti, stal by se Barty Skrk mladší ještě mocnějším. Barty Skrk junior. Ukážu svou, když ukážete vaši. První místo, Severus Snape. Na první místo se nemohl dostat nikdo jiný než Severus Snape. Ten se od ostatních smrtijedů trochu liší, protože sám nebyl celou dobu doopravdy smrtijedem, ale dvojitým agentem, který stál na straně Albuse Brumbála. I přesto jsem se ho rozhodl zařadit na tento seznam. Životním příběhem tohoto kouzelníka se zabývat nebudeme, protože ho drtivá většina z vás zná, a tak se rovnou podíváme na jeho schopnosti. Severus nám už jako mladý dokázal, že se jedná o mimořádně mocného kouzelníka, když už během svých bradavických let vytvořil řadu zaklínadel a dobře ovládal černou magii. Později pak dokázal předstírat svou loajálnost nejmocnějšímu nitrospici, což se téměř nikomu jinému nepodařilo. Nesmíme ale zapomenout ani na lektvary, které Severus výborně ovládal, a také na obranu proti černé magii. Snape byl také jediný kromě Voldemorta, kdo dokázal létat bez koštěte, a mezi obsáhlým seznamem jeho dalších dovedností a schopností můžeme kromě jeho silné vůle vypíchnout ještě lásku, kterou dokázal kromě Luciuse cítit jako jediný na tomto seznamu. Severus tak není jen nejsilnějším smrtijedem, ale jedním z nejsilnějších kouzelníků vůbec. Souhlasíte s tím, jak jsem kouzelníky seřadil, nebo je podle vás silnější někdo jiný? Napište váš názor do komentáře a pokud budete mít štěstí, tak můžete vyhrát ceduli s plakátem, který vyvěsilo ministerstvo, když byl Harry nežádoucím číslo 1. Nezapomeňte taky na odběr, aby vám neuniklo vyhlášení a žádné další video, a pokud vás zajímá, kdo patřil mezi ty vůbec nejmocnější kouzelníky, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.